Jde to tady na mě vejska. Kde jsi to tady teď probudil? Kde jsi to tady teď probudil, co? No, kdo jsi to tady teď pobudil? Kde jsi to tady teď probudil, co? Ty si tu tam schovává za lavindu, no všechno na sebe nadzbyt uvěře, jo. Všechno to na sebe nasmoulej. Sejne to na sebe nasmoulej. Co ty lavindo? Co ty lavindo jedna? Nedobré ráno teda. Nedobré ráno teda. Něco ty lavindo. Co ty lavindo plešatá, co? Co ty lavindo plešatá? Co ty lavindo plešatá, můj? Co? Něco. Chceš mi dát medvídka? Chceš mi dát medvídka? Nebo co s ním bude? Co s ním bude? Co s ním bude? Co s ním bude s tím medvídkem, co? Co s ním bude s tím medvídkem, no jo, co s ním bude? No jo. No. Ty dudlinka můj. Tak budeme stávat, co? Budeme stávat. Jak to bude s náma? Jo, budeme stávat. Co? Budeme stávinkat. Budeme stávinkat. Přičel zase ten foťáček, vy. Budeme. Pustí sem provázek. Já mi navíj do pusinky, bychom si udělali na hlavu. Pustíš to, ty durojna, moje durovata. Ty durojna, durovata. To můj dobrý dej. Jen mu dej za uši pořádně. Jen mu dej za uši, to bys jel. Jen mu dej za uši. Tak jdem stávat, jo. Chceš stávat. Tak jo, jdeme, jo.